Thank you.
Skončilo vítězstvím domácích 4-1, když branky padaly první poločase v 11. minutě 1-0, Vojtěch Ingelmann ve 14. minutě 2-0, Michal Rafal, 44. minutě 3-0, Honza Zákostelský, 79. minutě snížili hosté na 3-1 za svou hráče číslo 17, Vojtěcha Milce, a v 91. minutě na 4-1 upravil konečný výsledek domácí hráč číslo 11 Denis Lanka z penalty. Takže vážení přátelé, první tři jarní zimní body jsou doma. Děkujeme vám za návštěvu a nezapomeňte, příště jdeme na fotbal doma na Velký pátek 30. března, kdy hostíme Přemýšlov. Děkujeme za návštěvu a tedy na Velký pátek. Naschledanou!